Ahoj lidi, tedy spíše aloha, protože jak můžete vidět, za mnou je okno a právě se nacházím na Havaji. A dobrý den, ano, děkuji vám, ano, tohle k tomu potřebuju, děkuju. A já vás vítám u další nezávislé recenze na typický havajský pokrm. Už mi to nesou, ano, děkuji. Jedná se o brambory z horkovzdušné fritézy a k tomu, počkejte, už mi to zase nesou. Děkuji. A k tomu dip ze skyru, česneku a nějaké bylinky. Voní to jako kebab. Tak, aby jsme to neokecávali a nezávisle si zarecenzovali tady to typické havajské jídlo, to jdeme rovnou ochutnat. Mohli mi k tomu dát nějaký stůl? Nevadí, položím si to na stehno. Studí, pálí. Kdo by to bylo řekl? Dressing. Studí. Brambory pálí. Vezmeme bramboru, krásně udělanou horkovzdušné fritéze a namočíme ji do již připraveného dipu, který mi připravila tady paní havajská. Ano, děkuji. Má to sedl. Je to dobré, chutná to jako brambora s dipem, doporučuji. Určitě se stavte na Havaj pro tady tenhle gastronomický zážitek. Já už si jdu zase užívat noční život na Havaji. Takže děkuji, že jste sledli tuhle recenzi na tento havajský pokrm, který se jmenuje brambory z horkovzdušné fritézy. Určitě si to udělejte doma taky. Udělejte si to a pak si zkuste připravit i ty brambory. Já jdu si užívat havajský život.